posledních 10 letech dosala Čína pozoruhodných výsledků v ochraně ekosystému a otevřela novou kapitolu harmonického soužití člověka a přírody. Za posledních 10 let dosahla Čína i pozoruhodných výsledků ve snižování znečištění ovzduší. Průměrná koncentrace PM2,5 v klíčových městech po celé zemi klesla o 56% a počet dnů se silným znečištěním se snížil o 87%, což z Číny činí jednu ze zemí s nejrychlejším zlepšením kvality ovzduší na světě. Rozloha lesů v Číně dosáhla 220 milionů hektarů, což představuje nárůst asi o 7%. V posledním desetiletí Čína přispěla čtvrtinou nově zvětšené lesní plochy na světě. Pokud jste zvědaví, jak to Čína dělá, pojďte se mnou do poště Kubuqi. Poště Kubuqi ve tvaru dědivý luku je devátou největší pouští na světě a sedmou největší v Číně s délkou téměř 400 km a šířkou 565 km. Kvůli nadměrné pastvě a rekultivacím byla kdysi neúrodná a prašná a říkalo se jí moře smrti, nad kterým nelze vládnout. Po více než 30 letech vývoje pokryl management poště Kubuqi plochu více než 6000 km2. Z toho plocha zeleně přesahuje 3000 km2. Poští se vytvořily související oázy s větším množstvím vegetace a krmiva a vzkvědají zde odvětví jako speciální zemědělství, lesnictví, chov zvířat a rybolov. Nejchvályhodnější věcí na poští Kubuqi je kontrola písku rozvojem fotovoltaiky. Kontrola písku rozvojem fotovoltaiky je nový model environmentálního řízení, který byl prozkoumán v posledních 10 letech. Fotovoltaické panely jsou nahoře a při výrobě elektřiny zastínuje vegetaci. Zatímco hospodářská zvířata a plodiny jsou pod nimi a dodávají pošti vitalitu. To posud byly v pošti Kubuqi vybudovány 3 rozsáhlé projekty ekologické fotovoltaické elektrárny o výkonu téměř 2 miliony kW. Model fotovoltaika plus ekologie vytvořil nový způsob regulace písku. Dezertifikace byla vždy vážným globálním ekologickým problémem. V současnosti jsou dezertifikaci ohroženy více než 2 miliardy lidí ve 167 zemích a regionech po celém světě. Za účelem podpory prevence a kontroly dezertifikace ve světě a rozvoje zelené ekonomiky pořádá Čína každé 2 roky Mezinárodní poštní forum v Kubuqi, které se dosud konalo 8krát a byla dosažena řada pragmatických a efektivních akademických výsledků i důležitých konsensů. Forum bylo zapsáno do rezoluce příslušnými organizacemi OSN a stalo se důležitým prostředkem a platformou pro OSN k dosažení strategických cílů globální úmluvy o boji proti dezertifikaci. V roce 2015 vydal program OSN pro životní prostředí zprávu o modelu vytváření ekologického bohatství a příslušných výsledků v čínské pošti Kubuqi na pařížské konferenci o klimatu a identifikoval to jako komplexní systém správy poště.